Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu, pokračujeme na žebříčku s naším mágem, jak už je to obvyklý v tomhle měsíci. A já si nechám Soulchagra do začátku, nic dalšího. Dva Snowchagry a pak jenom ráz. To je ne zrovna ideální začátek proti lovci. Já jsem si nechal ten Mirror Image možná. Čaká, dost dobrá věc. Jsem spokojený. Bojí se asi zmražování a myslím, že zmrazování se nevyhne v tým zemře. Než za kouzl, tam něco dál, jo. Dobré. Já bohužel nemám moc na výběr, mám mezi jenom pinknutím a... ta je jistě. Nevím, jestli to platí i na... jde po nás drsně, jako, co se to dá říct jinýho. Ale možná divná hra, ale je zmražený. Pustí psy. Jde po nás drsně. Třeba bych nějaký levný kouzlo, jestli by to ještě pomůže. Levný kouzlo mi nepřišlo. Sráděl. Chtěl jsem mu nechat žít psa, protože nechal tam tu 3-1, to mi nepřišlo moc dobrý. Jedec pro nás. Udělal chytře. Myslím, že tohle prohrajeme. Tajte. To je docela dobrý, no doufám, že... explozivní, no dobře. Před smrtí, těsně před smrtí. Time Reminder. Tady dáme na prd. Nabije nás. Pravděpodobně. Byl nás ještě chvilinku zachránil, nebo nezachránil. Nechce být zmražený. Dokážeme ho zabít tohle kolo. Kdybychom měli bývalý mecha, tak možná. To je 10 útok. Můžu zapkouzlit 2 kouzla. Všechno by muselo dopadnout ideálně. Dopadne ideálně naprosto. Nebo jenom s malinkou chybičkou. Musí to většina jít prostě do něj. Zatím to vypadá dobře. Já myslím, že to vyhráme. Musí jít jedna ještě do něj. Well played. No, tohle to byl hodně jako drsný začátek. Dostal to z 20, já drsný konec, dostal z 20 v jednom kole. Manu, pořádná dávka štěstí.
Tak jo, uvidíme se v dalším díle, mějte se.